Vítám vás u svého prvního slibovaného videa ze hry Hearts of Iron 4. Toto video jsem slíbil ve svém včerejším videu, když jsem ohlásil svůj návrat. A povedl se mi tento slib dodržet, což je dost vzácné, věřte mi, to asi ještě poznáte. No, já jsem si dnes vybral něco speciálního. Původně jsem se tomu chtěl vlastně vyhnout. Chtěl jsem se vyhnout tomuto státu. Československu, protože když se dívám na YouTube, na české YouTubery, kteří natáčí Hearts of Iron 4, tak většinou to je vlastně jenom Československo a ostatní státy jsou velice přehlíženy, což je třeba u Velké Británie podle mě obrovská škoda, protože Velká Británie má opravdu za mě jeden z nejlepších focus tree vůbec ve hře. A celkově prostě je jediný účel toho člověka hrát za Československo. No, já se dneska k ním asi přidám, ale bude to něco speciálního, co za chvilku uvidíte. Takže normálně tady máme hru, jako normální vanila, ale tohleto není vanila. Tedy originální hra, to za chvilku uvidíte. Půjdu na rekruta, civilian je moc jednoduchý, ale pořád si nevěřím na to, aby jsem šel bez bonusu, ano, jsem celý zbabělec. Iron Man by mi byl na nic a historické a i fokusy nedám, ať je to zajímavé. Tak jdeme na to. A za chvilku vám ukážu, proč jsem si to vybral zrovna dnes. Tady normálně jednotky, tady jdeme do focus 3 a tohleto monstrum. Tenhle ten mod jsem našel dnes, takže absolutně nevím, o co tady jde, ale je to monstrózní. To je jako opravdu ani Road 156, což je za mě jeden z nejlepších módů vůbec, tak nemá takhle velký focus tree, troufám si říct, u žádného národa. Takže teď se s tom zkusíme trošku zorientovat, protože absolutně teď nevím, co... A komunisti? V životě ne. Odkaz Masaryka, dobře, chápu. Nacionálně socialistická... Národně socialistická strana, ne nacionálně socialistická, bože chrání. Jasně, národní sjednocení, to jsou pravičáci. Aha, Hlinkovci, chápu. A Henlein, ty sudeťáci. No, na focus, který se podíváme konkrétně, co budeme až potom. Teďka si zorganizujeme trochu armádu. Seřadit se! Ano, seřadit se. Máme 26 divizí jako ve vanile. Je to nemůžu, tohleto všechny kavalérie zruší. Aha, nemůžu. Dobře, to ve vanile není. Tak si jedám společně s tanky jako armádu. Máme 4 jednotky. Já jsem ti z divize, ale divize to nejsou. Poveli. A pěchotu s horskými jednotkami si nechám, dám jim ještě polního maršála. To jsem vždycky chtěl. Tolik generálů. Protože normální vanile má Československo strašně málo generálů, jenom 4, z toho 2 jsou polní maršálové, takže ve finále je toho opravdu málo a tady toho máme opravdu dost. Nějaká jména ani neznám. Ano, Ingra znám. Tady byl ještě někdo, koho znám, myslím. Jo, ano, ten byl v Bolívii, či někudláček. Karel Klapálek mi taky něco říká, ale teď se nejsem úplně jist. Sergej Inger samozřejmě, tak to byl ministr obrany v exilové vládě. Jan Golian, tak to byl jeden z velitelů slovenského národního povstání v roce 1944. Ferdinand Čatloš, to byl zase ministr obrany slovenského štátu. Ale řekněme, že to nebyl fašista, byla to taková šedá eminence, můžu říct. Ani teď si nejsem konkrétně jist, jak vlastně dopadl. No, třeba se to vyhledám do příště. Tesařík tady nemá nic co dělat, ten byl až po válce, to vím.
Augustín Malár, ten byl taky, myslím, ve slovenském štátě potom. Rudolf Vist, další z velitelů slovenského národního povstání. Oba i s Goliánem byli nakonec zajmuti. A myslím, že v Sachsenhausenu, v koncentračním táboře Sachsenhausen, byli oba popraveni. Sergej Vojcechovský, to byl původem Rus, myslím oděkač z Běloruska, z Ukrajiny, někde tam, nebyl úplný Rus jako z dnešního pohledu. Ale byl to legionář, takže vlastně ještě jako ruský důstojník sloužil u našich legionářů. A po občanské válce, nebo během občanské války, se přidal k těm našim legiím a vlastně potom emigroval do Československa. A po válce dokonce mu nabízeli místo ve velení ROA, ruské osvobozenecké armády, tedy dnešních Vlasovců. A on to odmítl, ale i přesto byl po válce zatčen Sověty a odvezen do Gulagu, kde taky zemřel. Ludvík Krejčí, další z našich výborných generálů v meziválečné době. A Alois Eliáš, můj oblíbenec takový, to byl, ale dneska není ani bohužel moc znám, ale byl to jediný předseda vlády, kterého nacisté popravili. Měl velice nevděčnou roli, stejně jako pan prezident Emil Hácha. A oba jsou vlastně dodnes takřka neznámí, Hácha ani tolik ne. Ale bohužel je pořád někdo považuje za kolaboranty, což oni rozhodně nebyli. A tohoto pána neznám, teď se asi budu muset trošku zastydět, když je tady vlastně jako nejlepší náš generál. No, tak tady máme ještě Jana Syrového, to byl taky jeden z hlavních generálů meziválečné armády. Neznám. Vojtěch Lůža a Šnejdárek, taky velice vysoce postavení generálové v meziválečné první republice. Oba jsou ve Vanile, jak můžete vidět ty rozdíly v portrétech tady, tak je jasné, kdo byl a kdo nebyl ve Vanile. A Ludvík Svoboda, ten byl v této době, myslím, poručík nebo kapitán, takže nebyl ani jako nějaký vysoký důstojník, takže nevím, proč je tady jako polní maršál. Každopádně my si zvolíme jako našeho polní maršála Jana Syrového. Poslouchejte! Ano, poslouchejte. Když máme tady infanterního oficíra, tak ho dáme jako velitele naší hlavní armády. Připraveni k pohybu. A jako naší mobilní skupinu, tak zvolíme tady Bohumila Bočka. Ten má totiž tankového oficíra. Tak. To bychom měli naší armádu zhruba tak. Teď jdeme na výzkum. Ten je vlastně úplně stejný jako Evan, ale pokud se nepletu. Jo, letadlo jsou myslím stejný, dělostřelec bude stejný, taky určitě, to je jasný. Takže já teď úplně armádu bych nedělal. Máme takzvanou svatou trojici. Takže inženýrství, teda elektroinženýrství, dobrý, umím mluvit ještě trochu. Basic machine tools, takže průmysl a stavbu první úrovně. Jdeme stavět zpočátku civilní továrny, později budeme stavět pevnosti, takže zatím se tady máme jednu civilní továrnu. Jsem zvyklý to dělat po jednom vždycky, nechci nějak. Dříve jsem dělal to, že jsem to tam prostě naklikal, ale teď to dělám tak, že to dělám podle potřeby, co budu zrovna potřebovat. Takže 4 vojenské továrny můžeme ještě navolit, takže to uděláme takhle. Jednu do zbraní a já věřím ve velké zbraně, takže dáme rovnou 3 vojenské továrny do dělostřelectva. Máme na to i nějaké suroviny, tohle to kupovat nebudu, mám málo civilek, takže to nechám takhle. Pro ty, co Herceferon 4 neumí, tak doporučuji nějaká tutoriálová videa, anebo se můžete učit z toho, jak tady hraju, to úplně asi ne, protože nejsem dobrý hráč, ačkoliv to už mám přes 2 roky, tak já jako není to tak, že bych to hrál každý den, několik hodin, takže na to spíš baví to, že to je jako historie. Ano, občas si zahraju nějaký nehistorický mod, když mám chuť, ale nejsem, ježiš, fuj Adolf, ale nejsem nějaký prohráč. Dělám speedruny, jakože bych sem tady dobýval Polsko, Maďarsko, Rakousko, Jugoslávii, Rumunsko do roku 38, to jako určitě to mě nehrozí. Rakousko, Maďarsko možná dobijeme ještě předtím, než na nás vlítne Hitler, pokud se tam udrží, ale nemám potřebu nějak
je nějak speedrunovat tu hru, chci prostě v klidu si zahrát, chci trochu ozvláštit svůj kanál, aby to nebylo jenom statické povídání. No, řeknu vám k tomu nějaké zajímavosti, k těm eventům, které tady budou skákat postupně. Už tady se dlouho vykecávám, takže my tady vlastně začneme s tímhletím, co musíme, takže zvolíme si stranu. Tak, zapneme to na nejvyšší rychlost. Nebojím se toho, jdeme na to. Bůh nás chraň. Tak, já si pořád nemůžu rozmyslet, mém power teda nemáme žádnej, což je dost zážitný, 27 továren dohromady, je v pořádku. Pořád se nemůžu rozmyslet, tak komunisty nebudu dělat, odkaz Masaryka, nevím, ale nějak nevěřím. Zajímavé, kdyby jsem tady válčil, no dobře, to je jedno. Podpora povstání Wehrmachtu, jako kdyby jsem podporoval operaci Valkýra, jsem vůbec jako, jako nejsem proti. Otázka je, co zvolí Německo. To je jako, řekněme, nejpodstatnější. O Západoslávě. Já jsem pravičák, takže mě by se úplně podle pocitů teda, nevím, že vím, že by jsem sebe hrát neměl hrát podle pocitů, ale nejvíc se mi zase zamlouvá národní sjednocení. A to tady má ty fortifikace, což bude velice potřeba, protože naše armáda by Německu nemohla bez pevnosti čelit. My jsme Beneše na souboj, to bude zajímavý. Aha. Slovanská monarchie by vůbec nebyla špatná, já jsem monarchista, takže to by mi vůbec nevadilo a klidně bych se na to zkusil, tady máme průmysl a Hlinkovci dělat nebudu, nejsem. Možná někdy jindy. A Sudeťák je taky ne, to jako tady, ale ho parchanta. Fuj, tak štěstí, že z tohle toho neberu peníze, už by jsem asi byl dávno demonetizovaný. Já jsem si tam mohl dát mod na německou vlajku historickou a asi by jsem byl už mrtev. No, takže já bych jsem to asi viděl na... Skra, svatá Alika. Bože. Velice zajímavý mod, musím říct, takže určitě bych jsem možná udělal více sérií. Třeba jednu demokratickou a jednu fašistickou. Komunistickou dělat nebudu, to se mi je odporný. Jako... Fuj, stejně jako by jsem za Británii nikdy našel komunista nebo fašista, to je jako... Ne. Jsou prostě nějaké věci, které v Hercov ani v Hercov Iron dělat nebudu. Omlouvám se, tak mi zazvonil telefon. Zajímavého. Tak jo, tady se to opravdu odvíjí od toho, co půjde Německo, protože tam mají ještě možnost to tady. Svrhnou Hitlera, udělají buď monarchii a republiku, nebo udělají demokracii, takže obnoví Výmarskou republiku. No takže... A toho se odvíjí vlastně celý naše snažení. Tak. A půjdeme tedy národní sjednocení. Už jsem se rozhodl. Takže... Karel Kramář. Bude vůdce, fajn. Karel Kramář byl jeden z mužů 28. října. Tak jdeme na to. A změníme ekonomické zákony, to je věc, kterou byste ve hře měli udělat snad jako první, protože to za mě nejdůležitější. Jinak nejsem úplně odborník na naší historii, já se spíš specializuji na tu zahraniční historii 20. století, takže Británii mám v celku zmáklou, to by jsem vám byl tady schopen odvyprávět vlastně skoro všechno. Německo paky, Sověty, možná ale naše historie jako celkově mě nijak nic nebral. Mám nějaké všeobecné znalosti, něco o těch generálech, o prvorepublikové armádě taky, o politické scéně vlastně taky, ale nevím o každé přestřelce v Sudetech, jako někteří. Aha, tak to bude špatné. Turecko demilitarizovalo ty svoje věci tam. Tady Bospor, Dardanely, takže Istanbul. Dobré pro Turecko určitě.
ale Německo remilitarizovalo Podhýví, takže nestrn Hitlera budou to nacisti, takže to bude zajímavý. Připraven k pohybu! Nikdy jsem se na Československo neubránil, aspoň bez spojenců ne. Takže se mi to podle mě nepodaří ani teď, ale dáme tomu aspoň nějakou šanci. Pochybuji, že našich 18 divizí je zastaví. Ještě k tomu s takovým deficitem. Pro 5000 zbraní nám chybí, co je hrozně. Ale už máme 62 děl. 14 podporné vybavení, ale schází nám 218 tanků. A to uděláme tak za 260 dní, tak to bude ještě aspoň tenhle rok. Ale na stavění tankových divizí to lidi nevidí. Bůh stůj při nás, už takhle máme problém, to všechno pokryt máme všude po jedné divizi, což je strašně málo. Ještě jak obsadí Rakousko Anschlussem vlastně, tak se nám to ještě prodlouží, ještě Maďarsko proti nám půjde, takže naším cílem je rozšířit se ideálně nedobývat, ale jenom se sjednocovat s nějakým státem, což se by nám tam mohlo podařit s tou Západoslaví. Tak půjdeme na ještě rychlejší výzku, to se bude hodit. Tady je prostě nezničíme počtem, ale jenom kvalitou jednotek, ale uvidíme jak to bude. Už to skoro máme. Ale převrat japonských důstojníků, no takže teďka tam je šogunát, kud se nepovím, to máme. Aha, šogunát. Jo, šogunát. Japonský šogunát. Zajímavé je, že Hirohito vede jak fašisty, tak neutrální monarchisty prostě. Stejně jako Horthy tady vede fašisty i monarchisty, takže velice zajímavá, když vede jeden člověk dvě strany. Tak. No a protože to trvá jenom 35 dní, tak jdeme už opevňovat Sudety. A výborně to se nám dostavilo. Teď si postavíme ještě nějakou vojenskou továrnu na Moravě a potom budeme sami stavět pevnosti, hlavně u Rakouska, protože tady tohle to asi nepočítá s Rakouskem, že ne? Ne, nevypadá to tak. Ne, to už je Morava, tady by to nám to mohlo něco postavit. A uděláme si tohleto, ačkoliv úplně se špehy taky neumím. A to La Resistance bylo moje první DLC, ale vůbec s tím vlastně neumím. Vím, jak se dělá propaganda, jak se dělá špionážní síť, ale jinak jako v tom nějak zběhlý nejsem. A za malé národy potřebujete ty civilní továrny, takže se vám ani nevyplatí to za to plýtvat, ale potřebuji aspoň nějakou obranu. Takže to pojmenujeme třeba... Ježíš, pardon, jsem nechtěl. Ministerstvo... vnitřní bezpečnosti. Jsem mluvil, že by tam přeskakovaly ty písmenka, protože já mám, jak už jsem říkal, ten počítač s americkou klávesnicí, takže to nevidím ty naše R, Č, Š a tak podobně. Takže vlastně to děláme jenom od oka, jak si to pamatuju, jdeme dál na průmysl. Takže mi to občas přeskakuje, tak to bylo první dosud, ale ne. Poslední italský válečný úspěch. Gratulujeme Benito. Výborně. A se to trvá jenom 35 dní, tak proč ne? Tak. Jo. To je neuvěřitelný. Takovej generál, jak je z něj. Podívejte se na něho, úplný respekt z něho. Menší respekt už jenom z tohohle toho Focus 3. To i ten defaultní, tady třeba Jemen, tak ten má určitě, to je větší než ten italský, minimálně stejný. To je smutný. Tady si uděláme aspoň tu pasivní obranu, aby Německo to nemělo úplně jednoduché. No. Takže jako... za mě zajímavý mod, určitě jako, já jsem ho našel dnes, jak už jsem říkal asi, takže... zajímavé všechny letadla si dáme do Čech.
sjednotíme si je. Máme 144 stíhaček a potom tady máme nějaký ten close air support a bombardéry, což se hodí. Ale já se specializuji jenom na stíhačky, takže jdeme na to. Aha, takže Aliance s Radolou Gajdou, což byl předseda československé nebo české obce fašistické. No dobře, to se nespomíná. Paradoxně on nebyl kolaborant, ale chtěl bránit republiku jako dost. Co si takhle pamatuju, snad teďka neříkám blbost, ale nebyl to kolaborant, to vím určitě. Tak, znova, čím víc tím líp, čím víc obrany, tím lépe. Výborně, to si dáme do zbraní. Potřebujeme jich hodně. A teďka asi začneme už... Aha, výborně! Všude máme pětkové pevnosti, to je velice dobré. Takže teďka nemusíme ani tolik stavit pevnosti, jako spíše více civilních továren. A potom i vojenských. Válka ve Španělsku. Taky zajímavé, že tady... Aha, to ještě není generál Franco, to je jeho předchůdce, ten myslím zemřel při letecké nehodě. Že Franco nebyl fašista, jak si mnozí myslí, byl to nacionalista a z části i monarchista. A on paradoxně bránil těm radikálním fašistům v díle toho, že by Španělsko zavlekli do války po boku Německa. A vlastně až do roku 74 nebo 75 tam vládnul. A potom se do země vrátil král a byla obnovena španělská monarchie, tak snad to dopadne i tak. Tady jsou zase komunisti. Takže i kdyby tyhle ty republikáni vyhráli občanskou válku, tak by sem přišlo Německo a rozstřílelo by, jak kdyby to bylo Francie. Takže ve finále ta španělská občanská válka dopadla dobře. Come on, shitty Beneš, come on and fight me like a man. Čínská jednota Franta se sjednotila, tak hodně štěstí. Jo, to jsem to právě řekl, v té angličtině to je jedna z písniček IRA, ačkoliv jsem přesvědčený britanofil a monarchista, tak znám dvě písničky od IRA, ale to vás určitě nezajímá, takže to radši. Ne, já si to neodpustím. V té písničce se zpívá Come on, shitty Black and Dance, come on and fight me like a man. Což byl odkaz na Black and Dance. Což byli britští, řekněme, dobrovolníci, veteráni první světové války, kteří bojovali za irsko-britské války v letech 1918 až 1921 proti těm IRA, proti irské republikánské armádě a proti irskému republikánskému bratrstvu. A ve finále to skončilo takhle. Severní Irsko je do dneška britské a ti i dlouho britské. A Irsko je teda republika. Cadog time, Cadog and in Ulster march the men of brown and black. To opravdu nechám. Tak, jdem dál. A se teďka zajímá, že jdeme bojovat s panem prezidentem. Jeden větší z babilců a to je jedno. Tak zase, mělo to těžké, to musíme přiznat, jako, já ho teda nějak nemám rád. Zvýšíme vojenské zákony, to víc nemůžu, a doděláme tohleto, ale jako, nejsem jeho obdivovatelem, ani neříkám, že to byl jako největší zbabělec a zrádce, určitě byli větší, například co Drugotval, že ano, takže já určitě jako nejsem, rozhodně ho nechválím, ani ho neobhajuji, ale ani ho nějak nehaním příliš. Ano, udělal to asi špatně, nedokážu to posoudit, nedovedu si sám sebe představit v jeho roli, co bych dělal sám, takže nebudu radši soudit. Jelikož tohle je docela zajímavé, kdybychom si dali Radolu Gajdu, což by byl 15 plus 15 v útoku, ale my se bohužel musíme spolehat na obranu, takže tady buď krejčí nebo lůže. To ve finále úplně jedno, protože oba dělají úplně to samé. Takže třeba lůžu se tam dáme, plus 10 obrany. A
útoku, aha. Tak já jsem, promiňte, já už ani neumím číst. Na chvíle, měl jsem si říct brýle. Takže samozřejmě, že si tam dáme krejčího, protože obrana. Čistě jsem si toho všimnul. A bulharská vláda podporuje IMRO, nějaká makedonská nacionalistická organizace. No, nacionalistická prostě se chtěla. Teď nevím úplně, co chtěla, jestli se chtěla sjednotit s Bulharskem, anebo jestli chtěla nezávislou Makedonii a oni to jenom využili. Teď si nejsem úplně jist, balkánské dějiny nějak zvlášť neznám. Takže prostě to, ta organizace rozhodně neměla ráda Jugoslávii ani král jugoslávského. V tuto chvíli byl král. Princ Regent, Princ Paul. Princ Pavel, myslím, za překladu. Max spojenec zatím, tak uvidíme. A pochod na hrad, kde už jsem to jenom viděl, že jo? Tak Viktor Emanuel III. Tak jo, máme tady Karla Kramáře. Velice dobrá. Dalde nám teda už autoritářská strana národní sjednocení. Takže už nejsme demokrati, nejsme poslední ostrůvek demokracie ve střední Evropě. A jdeme teda na tu slovanskou monarchii nebo na slovanskou armádu. No, tady jsme tak tohle to se nám velice hodí. 15% rychlosti výzkumu. Tak to ano. Postavíme univerzity. Další. To je čínské jednoté fronty. A výborně, už skoro to máme dorovnané a už vám skončím dělal, takže... Jo, necháme už. Stavíme už 14 civilkami, takže... Je to velice overpowered zatím. To už je říjen 36, takže jako máme ještě tak 2 roky a vlídne na nás Schmuggler. Rádio velice důležité, velice důležité. A já to sice předstihl, ale myslím si, že to nebude nějak zvlášť. Průmysl musíme být špičkový a potom se bude specializovat na armádu. Stabilita, celku v pořádku, válečná podpora by mohla být lepší, to je pravda, ale nějak zvlášť. Postavíme si vojenskou továrnu tady, v Čechách. Prostě nám tady můžou jít. A výborně, ten nám zrychlí stavbu vojenských továren, takže určitě se velice hodí. Jak to člověk natáčí, tak ta hra má úplně jiný nádech. Už máme 62 000 lidí v armádě. Velice dobré. A fajn, už máme 1400 zbraní na skladě. A už můžeme asi přidat i artilérii našim pěším běžotkám. Zatím takhle podpůrnou tam potom taky přidáme. Fajn, můžem. Já prostě jsem zvyklý na to, že to vždycky udělám dělostřelectvím. Že to vždycky udělám dělostřelectvím, takže... Už jsem takhle zvyklý, takže expand. Construction speed. Já to budu odkládat, úplně to vidím, stop. Slavic monarchy. Dobře, uděláme tu slovanskou monarchii, když to trvá jenom 35 dní, pak bude asi na průmysl. Když už se to tady udělal. Fajn, výborně, velice rychle stavba. A začneme dělat naše letectvo, na které absolutně nemáme vůbec žádné zdroje, ale když tady postavíme civilku a tak si můžeme dovolit, jo, něco nakoupit na to letectvo. Když se nemáme vůbec nic to dělat, třeba jsme nějak počká. Takže od Francie si koupíme suroviny. Aluminium. Ježiš, tady jsem ale zapomněl. Tady uděláme poslední. Tak, máme si i Škodu, industriální koncern, takže budeme zkoumat rychleji. Velice se to hodí. A zvolíme si krále. No. Tak, teďka to bude zajímavý. Už tady máme Kirila I. ruského velkovévodu, takže vlastně exulanta ze Sovětského svazu, kde tady vládne car Stalin. Jako generální tajemník KSSS. Nebo československého generála Radola první. No, tenhle nadává rekrutabilní populaci a tenhle ten taky.
Aha. Zase kdybychom tam dali toho Rusa, tak sice ztratíme už tu naši československou identitu v podstatě, že nám bude valou cizák, když se tak řeknu. Ale zase bude mít takový slovo u ostatních Slovanů, teda kromě Poláku, protože Polsko a Rusko úplně se nemusí. Myslím, že taky nejsem žádný rusofil, takže... No... Těžká volba, těžká. Dáme Radolu. Jsme Československo. A vy Radola první. United Slavic Kingdoms, ano, Spojené království Slovanů. Spojená Slovanská království. Takže si zlepšíme vztahy se všemi. S Polskem to tam bylo, že jo, Polsko, Jugoslávie a Bulharsko, jo, super. Takže budeme dosti nesjednocení a s Bulharskem určitě stavit. Spíš to zlepšit, takže politická síla teďka doháje a absolutně, a ne, absolutně úplně ne. Potřebujeme se všemi mít dobré vztahy, kvůli tomuhle tomu. Ale ne, to snad ne. Zrovna teď. Tak to teďka nemá smysl dělat. Takže budeme dělat teda ten průmysl a uvidíme, jak to dopadne. To teď nemá absolutně žádný smysl, protože kdo by se k nám přidal? Buď tenhle ten, nebo tenhle ten. Ještě by to byly... To snad není pravda. Nechci, aby vyhráli ty rolníci, takže nemůže nějak podporovat. Já můžu maximálně tak modlit, aby vyhráli tyhle ty. No, tak uvidíme. No každopádně, abych sem nějak aspoň udržel délku videí, tak máme dost za sebou, takže rekapitulace. Za Československo postavili jsme schopný průmysl, schopnou výrobu vojenskou, armádu jsme tak trošku vylepšili, na to se podíváme příště. A hlavně teda obnovili jsme monarchii, no obnovili, založili spíše, protože kdybychom ji obnovili, tak by bylo Rakousko-Uhersko. Ale založili jsme monarchii, takže teďka je to království Čech, České království. Pod vedením jeho veličenstva krále Radoly I. Takže já vám děkuji za shlednutí tohoto videa a budu se velice těšit u příštího videa. Takže zatím ahoj.